Slované Část 12. V minulé části jsem vylíčil smrt prvního českého světce svatého Václava. Je však nutné poznat důvody, které vedly církev k jeho kanonizaci. Víte, je naprosto zřejmé, že jeho zázraky a činy jsou víceméně nejen nadnesené, ale i zcela vymýšlené. Říká jsem i to, <kým> že byl Václav po své smrti přenešen do tehdejšího kostelíka na hradě Boleslavova, který byl zasvěcen Kosmovi a Damivánovi. Tyto dva světce, zásluhou legendy, ale i učiva pro školy zná téměř každý. Ale kdo to byli tito dva světci a proč si jim zasvědčil kostel? To už ví jen málo kdo. A tak se domnívám, že je na místě, abych vysvětlil, kdo to vlastně byl. Kosma a Damian byli starokřesťanští mučedníci. Byli to propagátoři křesťanství v době, kdy byli první křesťané pro následování především v římském impériu, neboť byli velkým nebezpečím pro tehdy vládnoucí řád a zákonné normy. V té době se mnoho kněží přiživovalo na různých římských bozích a najednou se objevovali lidé, kteří chodili, podobně jako Ježíš Kristus, po kraji, po vsích a sídlech a všude hlásali, že neexistují pohamští, tedy římští bohové. Nejprve, že existuje jen jeden jediný Bůh. Jehož synem byl jakýsi Ježíš Kristus. Je naprosto jasné, že tito lidé byli vládnoucí vrstě velmi nebezpeční. V podstatě bořili po tisíciletí budovaný řád. Římští císařové je tudíž jako buřiče pronásledovany a v té době běžným způsobem je trestali. A tím byla co nejhorší smrt. Tím, kdo první křesťany pronásledoval, nebyl jenom samotný Nero ale pro pronásledovali je další císaři římští. Jedním z nejhorších byl císař Dioklecián. Vlastně jménem Gaius Aurelius Valerius Diocletianus, známý jako Dioklecián, byl římským císařem od 20. listopadu roku 284 do 1. května roku 305. Ačkoliv nebyl urozeného, nýbež prostého původu, udělal úspěšnou vojenskou kariéru, a za panování císaře Kara se stal velitelem celého římského jezdectva. Po smrti císaře zatoužil pomoci a porazil legitimního nástupce na trůn syna císaře Karína a sám se stal císařem. Nemá smysl v tomto cyklu o popisovat jeho činy, je to jen odbočka. Ale pro nás je hlavní to, že poznal nebezpečí rozmachu křesťanství víc než kdokoliv jiný a pronásledoval křesťany jak jen mohl. Kosma a Damián byli údajně dvojčata. Spolu vystudovali lékařství, spolu přistoupili ke křesťanství a spolu jej pak propagovali a kromě své lékařské praxe i kázali. Působili v Byzanci, kde byli pronásledováni, zajati a velmi krutým způsobem na příkaz Diokleciána popravení. Roky jejich smrti se zpravidla uvádí 303. Velmi brzo po smrti začaly být v Byzanci uctíváni a velmi brzy byli prohlášeni za křesťanské svaté. Jsou jim zasvěceny mnohé pravoslavné i řeckokatolické chrámy. Z Byzance od biskupa Teodoreta dostal roku 537 ostatky těchto mučedníků papež Felix III. Dal pro ně vystavět v Římě baziliku na fóru Románu a ta stojí do dnes a v podzemí jsou jejich hroby. V Čechách je jejich úcta velmi stará souvisí se slovanským osídlením země. Jako první na českém území byl pro ně postaven kostel právě v dnešní Staré Boleslavi. A týmž patronům je také zasvěcena Staroboleslavá kolegiální kapitola. Je zajímavé, že císař Karol IV. přiřadil kosmu a Damiána ke slovanským patronům, jimž dal zasvětit kášter slovanských benediktínů na Slovanech v Praze na Novém městě. Tak to byla jenom odbočka, Bychom věděli, proč byl ve Staré Boleslavi kostel svatého Kosmia Damiana a kým tito lidé byli. Velmi brzy po přenesení těla svatého Václava Boleslavem do Prahy, kdy byl po celou cestu přítomen biskup, vzniká první nedochovaná legenda. Někteří slavisté za ní považují první staroslovenskou legendu, a translaci, což je latinský název po přenes, pro přenesení těla, což se v této době považovalo, pokud byl přítomen biskup, za kanonizaci, tedy za prohlášení za svatého. Stalo se to asi tři roky po Vásově smrti, a to 4. března roku 1938. Někteří badatelé, například Duša, které, Dušan Treští, Třeštík, naopak uvažují o první latinské legendě, a úzké souvislosti mezi snahou o založení praského biskupství v půli 60. let a právě tímto aktem. Biskupství na Pražském hradě bylo založeno v souvislosti s hroby svatého Václava v rotundě svatého Víta a svatého Lud... Sv. babičky v předrománském chrámu, Bazilice svatého Jiří až v roce 973, ale k tomu se ještě dostanu. Před rokem 976 byla jistě v řezenském prostředí sepsána legenda Crescente Fide Christiana, v překladu, když zrůstala víra křesťanská. A o něco později, koncem desátého století, zřejmě vznikla legenda tak řečeného Kristiána. To znamená, že úcta ke svatému Václavovi vznikla hned po jeho smrti a byla velmi rozšířena hned v desátém století. Zásluhou staroslovenských legend, bylo jich několik, se pak kult svatého Václava rozšířil dokonce i na Rus, jak dokládají tamní rukopisy. Úcta svatého Václava však byla značná i ve východofranské říši, což dokumentuje Gumpoldova legenda, sepsaná roku 980, z příkazu císaře Oty II. Svatý Václav je jediným českým světcem, jehož svátek je součástí celosvětového kalendáře římskokatolické církve. Součástí legend o svatém Václavovi je tvrzení, že vedl cnostný a mravný život, téměř celý bátu a velmi zbožný zároveň, že byl horlivý vyznavač Boha a šířil jeho slávu, pečoval o rozšíření křesťanstva po celých Čechách a tak dále a tak dále byly mu tež připisovány zázraky, které měly dosvědčovat jeho svatost. Jeden z Václavových zázraků například souvisí s pokořením kouřinského knížete Raclava z kmene Zličanů. Schylovalo se k bitvě. Obě vojska stála proti sobě připravena každým okamžikem na sebe zaútočit. Obě vojska byla přibližně silná, obě stejně vyzbrojená a vycvičená, takže bylo možno očekávat velmi krvavou řeč. Řeš tom před vojsko vyjel v plné zbroji kníže Václav a zvedl pravici. To bylo znamení k jednání. Radslav neváhal a též vyjel před své vojsko. Obě knížata se setkala uprostřed místa mezi svými vojsky, takže na ně všichni dobře viděli. V tom, aniž by Václav stačil cokoliv říci, spatřil Radslav na Václavově čele zářící znamení kříže se dvěma anděly kolem něho. Ohromený Raclav aniž neposlouchal, když mu Václav navrhoval, aby se utkali jen oni dva a nemuselo kvůli jejich vzájemnému sporu umírat mnoho dalších nevinných mužů. Jakmile totiž Radslav toto znamení uviděl, se stoupil z koně, poklkl před Václavem a řekl Přistoupím na tvé podmínky. Stalo se tak údajně na místě, kde se dnes nachází obec Přistoupím. Konikář uvádí, že obě vojska toto znamení také viděla a poklekla před svatým mužem. Další podobný zázrak se měl udát dokonce na dvoře krále Jindřicha Ptáčníka. Jemu se kníže Václav podrobil. Jednou se měl konat povinný sněm všech leníků a Václav se nedostavil včas. Král Jindřich Ptáčník, jinak kroniky uváděli, že byl značně prchlivý, mohl bychom dnes říct, že byl steklý, se rozněval a rozkázal, aby mu, tedy knižeti Václavovi, nikdo neprojoval úctu a aby všichni zůstali sedět, až přijde. Když konečně přišel kníže Václav, sám král ale hned vstal a vyšel se s ním pozdravit protože právě nad ním uviděl zlatý kříž a po jeho bocích dva anděli, kteří králi hrozili. Po skončení sněmu Jindřich otevřel svou pokladnu a nabídl Václavovi, aby si vzal jako dar od krále, co by chtěl. Václav si vybral relikviář s ostatkem ruky svatého víta, pro který dal postavit rotundu svatého víta. Historici vysvětlují tento zázrak ve zlatém nánosníku na Václavově přírbě, který vypadá jako kříž. Ovšem, tato přílba je s největší pravděpodobností mladšího původu, takže ji na hlavě přisněmu mít určitě nemohl. Další zázraky se svatému Václavu připisují po jeho smrti. Například při převozu těla ze staré Boleslavy do Prahy byla řeka rozvodněná a náhle byl vůz z jeho ostatky bezpečně přenesen na druhý břeh. Jeho průvodci, kteří byli nemocní, se cestou zázračně uzdravili. Rány, kterými trpěl, se uzdravili jeden z těch průvodců a mnoho dalších zázraků. Faktem je, že naprosto nejstarší legenda je to legenda takzvaného Kristiána. O zázracích ani o životě knížete Václava jako světce naprosto nic neuvádí. Zázraky totiž přibývají s dobou od smrti světce. Zlatý Václav se již v raném středověku stal symbolem panovnického rodu přemyslovců a českého státu. Na závěr povídání o svatém Václavovi ještě uvedu vědecké závěry a na antropologického zkoumání ostatků nejstarších přemyslovců. V roce 1982 zveřejnil antropolog Emanuel Vlček výsledky svého dlouhodobého antropologického výzkumu kosterních pozůstatků lidí pohřbených v kostele Pany Marie u svatého Jiří a u svatého Víta. V těchto závěrech Vlček tvrdí, že lokalizoval hroby čtyř nejstarších známých přemyslovců konkrétně z Spitihněva, Vratislava a Václava. Vlček zjistil, že se Václav a jeho otec Vratislav dožili vyššího věku, než je předpokládáno současnými historiky. U Václava se mělo jednat o 42 nebo dokonce 45 let a u Vratislava se mělo jednat o 46 na místo 33 let. To znamená, Buď, že se museli narodit dříve, nežli uvádějí historici a kronikáři. Tento antropologický výzkum totiž prokázal to, co tvrdí například Vlastimil Vondruška, že Drahomíra, prokazatelná matka Boleslava, nemohla být kvůli věku matkou i Václava. Existují však dokonce teorie, tu razil především záviš Kalandra, že Václav vůbec neexistoval, že prakticky neměl žádného bratra, a že jak Václav, tak i Boleslav byla jen jedna osoba. Vycházelo z toho, že jména Václav a Boleslav znamenají totéž Víceslav. Přeneseno Václav neboli Boleslav, tedy taktéž Víceslav. Záleželo jen na tom, kdo si jaký název pro více slávy vybral. Ve svém díle České pohanství Kalandra spochybnil existenci Václava, a v podstatě jej tedy historicky stotožnil s dlouhovládnoucím Boleslavem. Namísto toho Václava označil za součást pohanského panteonu Čechů, teprve dodatečně využitého křesťanstvím. Faktem ovšem zůstává, že tento názor nikdy nebyl žádnými historiky přijat. Další badatel Miroslav Houška o smrti Václava publikoval knihu pod názvem svatý Václav jiný příběh. V knize uvedl, že knize Boleslav byl zvol s božným člověkem, který bratrovraždu nikdy nespáchal. Poukazoval na historicky doložený fakt, že dcera Boleslava, mlada, byla přijata papežem Janem XIII. a později se stala abatiší kláštera svatého Jiří. Pokud by byl její otec, kníže Boleslav Bratrovrach, pak by nikdy jeho dcera nemohla být uvedena do takto významného úřadu církevního hlavně v její době. A máme zde další pochybnosti o svatosti Václavově. Historikové se shodují na tom, že v radém středověku bylo nezbytnou součástí hlavy knížectví, aby zabezpečil státu následníka. To byla povinnost. Je tedy zhola nemožné, že by mohl být uznán knížetem člověk, který by se této zvyklosti z nějakého důvodu vyvíjí vyhýbal. Historikové se proto domnívají, že Václav byl ženatý, ale pozdější kronikáři, kteří svými díly podporovali jeho svatost, o něčem tak odporujícím, jako je manželský a pohlavní život člověka, kterého se snaží zboštit, vůbec odmítali v cokoliv napsat. Je kde si uvedeno, že Vásov měl manželku, ale poté, co se jí narodilo dítě, sdělili jí, že své povinnosti dostal a dále, že budou spolu žít pouze jen jako bratra a sestra. Nikde, v žádné legendě, se neuvádí jméno jeho manželky, ale ani to, že jí měl. Ale pak se píše, že Boleslav po vraždě bratra pospíchal se svými lidmi do Prahy, kde povraždil všechny příbuzné a stoupence Václava, a děti, že naházeli a utopili ve Vltavě. Uvedl dokonce, že syn z Brasla byl utopen. Z těchto faktů vyplývá, že s manželkou buď neměl děti z důvodu její neplodnosti, anebo měli spolu jen dcery. Syna Zbraslava mohl mít se svou souložnicí. Tak, pic kozu do vazu. Kníže, spíše však mnich na knížecím stolci. A souložnice? Přece nejde dohromady. A tak se již později nikdy o jeho manželce, eventuálních dcerách nebo dokonce synovi se souložnicí nic nenapíše. Tak jak jsme se o Václavově synovi vlastně vůbec dozvěděli? Existuje druhá staroslověcká legenda o svatém Václavovi. A tam se píše doslova toto. Neboť, teď cituji, neboť byl přinucen jednou od svého bratra a svých vladiků, pro zrození synů obcoval s ženou a splodil s ní syna jménem Zbraslav. Konec citátu. Tolik druhá staroslovenská legenda o svatém Václavovi. Ještě se k ní vrátím, ale nejdřív se podívám na názor historiků. Zbraslav se patrně narodil hned na počátku vlády svatého Václava, někdy ve 20. letech 10. století, a zemřel snad ještě před rokem 935, tedy před smrtí otce Václava. Nemohl být proto při vraždění Boleslavových služebníků utopen ve Vrtavě, V té době již s největší pravděpodobností nežil. Historik Josef Pekar se domníval, že z Braslava Václav splodil se svou řádnou manželkou, ale žádný důkaz o tom nikde není. Právě kvůli tomu soudí Dušan Třeštík, že s matkou bez Braslava žil jen v jakémsi pevnějším vztahu, tedy že to byla stálá souložnice. Záse, že tento názor je pravdě nejblíže. I když se skutečnou pravdu Již nikdy nedozvíme. A teď se vracím opět ke druhé staroslovenské legendě o Svatém Václavovi, jak jsem sliboval. Tam se uvádí, že po narození syna měliš Václav v úmyslu dodržovat pohlavní čistotu, tedy celibát podobný kněžskému. Ženě, uvádí se v legendě, z níž z Braslava zporodil, dal na výběr. Buď aby se provdala, anebo se stala Václavovou sestrou, tedy absolutně bez sexu. Legenda uvádí, že se žena rozhodla pro druhou možnost, ale dlouho to nevydržela. Zanedlouho zřešila s jedním z Václavových sluhů, za něhoží o něco později Václav pravda. Podle Dušena Třeštíka by se mohlo jednat o služebníka jménem Podiven. Než budu opět citovat legendu, zastavím se u tohoto jména. Je to totiž velmi zajímavé. Je tady opět jedna z mých oblíbených odboček – Podivén totiž patřil k nejbližším spolupracovníkům Václava, tvrdí legendy. Pomáhal mu při jeho nejzbožnějších činech, při pečení hostihí, přípravě mešního vína a ve všech dalších pobožných činnostech. Samozřejmě doprovázel svého pána Václava i do staré Boleslavy. A potom zřeší s jeho sestrou údajno. Při vraždění Václavových družiníků hned přímo v Boleslavi po smrti Václava se Podivenovi podařilo utéci i Václavovým paládiem země České z korinského zlata. Utíkal pěšky. Když viděl, že se za ním pustili pronásledovatelé na koních, zahrabal paládium pod již spadané listí a teprve pak se dal na další útěk. Byl však dostižen a oběšen na, na e, nějakém buku. Nechali tam tělo vyset dlouho, ale tělo stále zůstávalo neporušené, až jej nakonec raději sejmuli a pohřbili vně staroboleslavského kostela, kde již spočívalo tělo Václava. Takové tělo zde bylo později skutečně objeveno, teda jeho poz pozůstatky, a je uloženo v chrámu svatého více vedle Václava a Vojtěcha. Během času získal podíven blahoslavenost a dokonce byl kanonizován. O mnoho let později jeden sedlák oral mezi stromy pole a vyoral neporušené a lesklé paladium země české dědictví svatého Václava. Přesně na místě nálezu paládia pak byl vybudován kostelík a ještě později, kotra kostel a ještě později na témže místě veliký a nádherný poutní chrám na nebevřetí Pany Marie ve Staré Boleslavi. Tento chrám stojí přesně na místě, kde bylo paládium rolníkem vyoráno. Oku s směrem od původního hradiště, směrem k Mladé Boleslavi, byl podiven oběšen. A na místo dubu, na kterém zemné buku, ale dubu, na kterém zemřel, dnes stojí kaple blahoslaveného podívena. Ti z vás, kdož to staré Boleslavy zavítáte, si sami budete moci ověřit, kde podiven zahrával paládium, které se mimochodem stále nachází ve šperkovnici starobolosavského chrámu a kde byl dostižen a zavražděn. Není to moc daleko. A na jedném místě stojí kostel svatého, svat, na vzetí Pany Marie a o necelý kilometr dál se nachází kaple svatého Podivena, hned vedle je autobusové nádraží dneska. A poté to mé obvyklé a odblívené odbočce zpět ke druhé staroslovenské legendě o svatém Václavovi. Tam se o hříchu Václavovi, Václavovi takzvané sestry a matky jeho syna píše toto. Ona slíbila, ale jednou však zřešila s milým jeho služebníkem. A světec sám, když to viděl, řekl, proč si selhala před Bohem? Tobě bylo vdáti se nebo nevdati, ale neopovažte se nyní nikomu, ať je to kdokoliv, o tom zmínit, dokud já si to nerozvážím. A učiním velkou hostinu, aniž kdo věděl, co zamýšlí, provdal ji za tého služebníka, činějí jeho sestrou. Co nám tato slova uvedená v oné legendě prozrazují o osobě Václava? Víme, že po narození syna z Braslava, čímž splnil vládařskou povinnost, se přestal s manželkou nebo souložnicí intimně stýkat, aby se neprotivil boží čistotě. Zároveň si ji zeptal, zdali se, se s ním zůstat jako sestra, tedy bez intimního styku, a žena souhlasila. Nic o tom nevíme, lze se jen domýšlet, že s tímto návrhem souhlasila kvůli svému zabezpečení, ale nakonec stejně podlehla tíči. A Václav podle slov legendy, vynadal, ale nakonec si zřejmě podivenovi dal za ženu. Vyplývá z toho, že i svatý Václav byl normální chlap. Sice nechtěl se ženou tělesně obcovat, ale když zjistil, že podlehla, i když mu to slíbila, dotklo se ho to, a zakázal o tomto vztahu mluvit, než rozvážil, co s oběma udělá. Nakonec je nechal oddat. Pro mě osobně je tato pasáž velmi poučná, neboť z ní vyplývá chování normálního chlapa, jimž svatý Václav bez pochyby byl. <těk> a když bylo řešeno hned po jeho smrti, byl budován jeho kult. Časem se ze svatého Václava stal nejdůležitější symbol českého státu a jeho suverenity. Ale i kult svatého Václava byl pošlapán. Bylo to za protektorátu. Když si z něho Němci udělali symbol podřízenosti Čechu Němcům jako vůdčímu a nadřazenému národu, a jako symbol podřízenosti byl obraz svatého Václava zobrazen na protektorátní bankovce. A co je ještě horší, vzniklo německé vyznamenání řád svatováclavské orlice, které bylo nejvyšším protektorátním vyznamenáním pro Čechy, kteří udělali významné činy pro německou třetí říši. Bylo to vyznamenání pro největší kolaboranty českého národa. Naštěstí pro nás celý národ do nacistů pominula, a svatý Václav dál symbolizuje Českou zemi jako její patron. A tím bych ukončil povídání o svatém Václavovi. <kly> Podívám se na člověka, o kterém historikové říkají, že to byl právě on, a nikoli svatý Václav, kdo založil ve skutečnosti český stát. Podíváme se spolu na jeho nevlastního bratra, knížete Boleslava I., později katolíky nazývaného Ukrudného. Pátý český kníže z rodu Přemyslovců, Boleslav I. se narodil asi v roce 915. Přesné datum jeho narození známe není. Zřem zemřel pak zřejmě v roce 972. Vládl v letech 935 až 972, tedy neuvěřitelných 37 let. Abych uvedl všechny informace, tak existují i teorie, že zemřel dříve, a to v roce 1967, ale toto datum je v současnosti již pomíjeno a většina historiků se přiklání právě k roku 972. V análech je neustále uváděno, že pravděpodobně v roce 935 zavraždil nebo nechal zavraždit svého staršího bratra Václava, aby se mohl umout vlády. A opět, dříve byl uváděn rok smrti svatého Václava rok 929. Opět se od tohoto data upustilo. Historická fakta o tom vypovídají něco jiného. Byl to právě kníže Boleslav, kdo se výrazně podíl na ekonomickém a územním růstu českého knížectví. Dobil a připojil ke knížectví Slesko, Severní Moravu a Krakovsko, které leželo na velmi významné obchodní stezce do Kijeva, čímž nesmírně obohatil celou zemi. Byl to právě Boleslav, kdo nechal razit první mince na našem území. Byly to denáry, které měly v celé Evropě velmi dobrou pozici a byly velice žádané. Boleslav I. Vystavěl, nechal vystavět hradskou soustavu, která zaprvé chránila přes hradní vojenské posádky bezpečnost země a zároveň přes dosazené hradní kastelády umožňovala vládu po celé zemi. Popravdě řečeno on to začal tu hradskou soustavu budovat už v ale teprve s ní začal, Boleslav to dokončil. Podívejme se poněkud podrobněji na hradskou Boleslavou soustavu, neboť se říci, že byla první obranou soustavou celé země v Evropě. Teprve až po úspěchu existence soustavy knížecích obraných hradů se podobné soustavy začaly budovat v sousedním Polsku a Maďarsku a teprve potom Německu a Francii. Jak mu usedl na knížecím stolci, bylo mu naprosto jasné, že nejprve musí ochránit vlastní zem, přičemž vycházel ze starých zkušeností z neustálých nájezdů vojsk nejen z franské říše v podání především Němcům, ať už z Bavorska nebo ze Saska, ale vycházel i z častých drancovacích zájezdů Maďarů. A jak to všechno začalo? Vezměme si zapříklad již zmiňovanou Kouřim, kde, zvlá, kde vlády zličané. Archeologicky bylo důkladně proskoumána tato lokalita a bylo zjištěno, že původní hradiště bylo zničeno, zřejmě dobyto boleslovovým vojskem. Zličané byli poraženi a podrobeni. Původní hradiště bylo zcela zničeno, zřejmě v bitvě a teprve na základech zničeného hradiště nechal Boleslav vybudovat pevný kamenný hrad. Tam pak umístil silnou vojenskou posádku pod velením jemu naprosto oddaného správce a velitele. Nejdřív se těmto správcům říkalo latinsky komes, od 12. století pak prefekt nebo kastelán a teprve později pod vlivem Němčiny purkrabí. Historikové si u těchto Boleslavem vybudovaných hradů nejsou jisti, za tyto hrady už původně vznikala jako hospodářská centra, či zda jejich prvotní a původní funkce byla pouze vojenská. Každopádně se tato centra velmi brzy stala polifunkčními a stala se základem rozvoje zemědělství v jejich blízkosti, řemesel i vojenského ovládání těchto dobitých oblastí. Hradská soustava tak knížeti Boleslavovi zaručovala, že dobitá území nebudou při odchodu velikého vojska opět přiřazena k původním majitelům. U těchto hradů pak začaly velmi brzy vznikat i městské aglomerace. Boleslav I. tak mimo mnoho dalších například založil Žatec, Pezem, Kouřim a další. I hned od svého nástupu usiloval o zřízení pražského biskupství, což byl ovšem diplomatický a finančně náročný běh na dlouhou trať. Boleslav I. všechno připravil, zajistil, ale sám se vzniku pražského biskupství nedožil. To vzniklo až po jeho smrti za vlády jeho syna Boleslava II. Novodobí historikové velmi správně považují Boleslava I. za jednoho z nejvýznamnějších přemyslovských panovníků a zakladatele Českého státu. O mládí Boleslava I. toho víme velmi málo. Mnozí historikové se dodnes dohadují, kdy se vlastně narodil, jejich odhady se pohybují od roku 908 do roku 915, přičemž rok 915 je přijímán většinově. Měl se narodit v Praze, kde se jeho otec Vratislav právě stal českým knížetem. Již měl staršího bratra Václava, ale pak později mladšího Spytihňova. Jenomže ten brzo zemřel ještě v dětském věku, neboť se o něm, tedy o Spitihněvi, jako synu v už nikdy a nikde nepsal. Dále měl několik neznámých sester a mezi nimi i sestru Přibyslavu, o které se ví jen to, že sice byla jako velmi mladá provdána, ale brzo ovdověla, vydala se na kněžskou dráhu a později byla blahoslavena. Kristiánova legenda uvádí, že Boleslav, stejně jako dříve Václav, byl ještě jako dítě svěřen do péče babičky svaté Ludmily. Historikové, mezi nimi například Václav Novotný, se ale domnívají, že tato zpráva není spolehlivá, jelikož legenda vznikla mnoho let po těchto událostech. Historikové vědí o tom, se psalo v několika písemnostech, že Ludmila vychovávala Václava, ale o Boleslavovi se tam nikde nepsalo takže je pravděpodobnější, že byl v raném dětství vychováván matkou kněžnou Drahomírou. Po smrti svého otce knížetě Vratislava v roce 221, se rozhořeli mezi jeho matkou, regentkou, nevlastního syna Václava a babičkou, svatou Ludvilou, tvrdý boj o moc a nadvládu nad knížectvím. Vzhledem k mládí Boleslava však na tyto boje a nakonec i vražda babičky neměla velký vliv. Po nástupu Václava na Knižecí stolec se stal Boleslav údělným knížetem Pšovským. Kosmas ve své kronice tvrdí, že právě v této době, když byl Pšovským knížetem, nechal Boleslav vystavět hrad ve Staré Boleslavy. S tímto názorem Kosmy souhlasí i někteří historikové, ovšem jiní, například Michal Lutovský tvrdí, že zalození staré Boleslavy došlo i za vlády knížete z Pitihněva I. A Boleslav jej mohl, tedy ten hrad, pouze přestavět a opevnit hrad kamennou hradbou, o které nás informuje kosmas. Toto tvrdění, tvrzení potvrdil i archeologický průzkum na začátku tohoto tisíciletí, u kterého jsem byl přítomen. Při vykopávkách se zjistilo, že pod kamenou hradební zdí plně zrekonstruovanou císařem Karlem IV. roku 1358, která byla navýšena na původní kamenní hradební zdi právě Boleslavem I., takže se dole nachází podloží hradební zdi postavené takzvanou plentou, což jsou opukované, opukové opracované desky, pokládané přesně na sebe a spojované jílovitou masou, což byl vodou rozmětný jín, který po vysušení stvrdl a pevně spojil kamenné opukové desky hradeb. Tato technika se používala právě v době knížete z I. Takže je pravdou, že hradiště v současné staré Boleslavy založil právě z Pitihně v I. A Boleslav nechal nahradit dřevěné nástavby e, zdi, zdi kameným hradem teda kamenovou obranou zdí, a nechal vystavět pevný kamenný hrad. V podstatě učinil z hradiště pevný a těžko dobyvatelný hrad. O tom, jakým způsobem donutil své boleslavské poddané postavit mu velký kamenný hrad, svědčí legenda. Podle ní svolal mladinky Boleslav předáky svých poddaných. Na hradiště prý přišli čtyři a nakázal jim, aby mu postavili hrad podle římského vzoru, tedy z kamene. Na tomu odpověděl nejstarší z předáků, že to nikdo neumí. A jestli chce mít opravdu pevné hradiště, že mu ho postaví tak, jak jsou zvyklí a jak to umí, tedy z pevných klád a se zašpicatělými palisádami. Na tato slova se prý Bolesav rozužil, vytáhl meč a jedním dlouhým sekem usekl hlavy prvním třem předákům zbyl pouze poslední, ten nejstarší. Ještě tvrdíš, že neumíte postavit kamenný hrad? Zeptal se předáka a opět pozvedl meč. Ten kamenný hrad mít budeš. Odpověděl zastrašený předák a byl milosivě propuštěn. A začas zde opravdu stál mohutný, i když nepříliš velký, za to pevný kamenný hrad. Legenda dále uvádí, že právě pro tento čin byl Boleslav I. Nazýván ukrutný. Tolik legenda. <coughs> Ještě bych měl vysvětlit pojem Pšovský udělní kníže, kterým Václav svého bratra obdařil. Pšované byly jedním ze starobylých českých kmenů, sídlící před vznikem přemyslovského státu na dnešním českém území. Pšovské knížectví mělo mít své centrum na hradišti Pšov, což je dnešní mělník a nacházelo se již mimo území později ovládaného svatým Václavem. Podle Kristiánovy legendy byl jedním z pšovských knížat, patřili mezi polapské slovany, i Slavibor. Jehož dcerou měla být a pravděpodobně i byla svatá Ludmila. Tento fakt podporuje název části města, tedy mělníka Pšovka. O tomto knížectví se nezmíní, nezmíní ovšem jenom Kristián, ale i Kosmas v 15. kapitole své kroniky zmiňuje hrad Pšov, jakožto sídlo Slavibora, otce svaté Ludmily. A Sedláček v otově slovníku naučné o tomto knížeství píše. Pšované nazývali se podle hradu Pšov, dnes Mělníka a Říčky Pšovky. Od Čechů dělilo je Labe, ale k severu rostali se daleko až k Hvozdu, to je k Mimoni a od do úhlu Jablonského. Také pod krají jízery patřilo k jejich zemi, Neptu postavil Boleslav Lítý, kníže její, hrad Boleslav Starou a snad i Boleslav Druhou, tedy Mladou. Konec citátu. Podle těchto poznatků můžeme vyvodit dva, možná i tři fakta. Ten první je, že původní české knížeství bylo ještě za svatého Václava velmi malé. Druhým faktem z těchto textů vyplývajícího je, že jak rad Pšov, tedy nesmělník, taky hrad Boleslavů v dnešní staré Boleslavy byly hrady hraničními, což zase dokazuje malou rozlohu knížectví. A třetím faktem je, že za vlády Boleslava I. bylo založeno jeho úsilím mnoho hradů v hradském obraném systému, mezi něž patřil i hrad podle něho nazvaným Boleslaví, ale již mladou, nebo jíst jeden hrad téhož šména již dříve existoval. O smrti svatého Václava v souvislosti s Boleslavem jsem již hovořil, takže se k ní nebudu vracet. I když do povídání o Boleslavovi patří. Uvedu jen něco, co jsem dřívějším vyprávění opominul. A tím byl i další důvod rozepře mezi bratry. Již víme, že se jednalo především o českou poddanost východofranské říši, konkrétně saskému králi Jindřichu Ptáčníkovi. Ale Vědukind z Korvej uvádí i další důvod těchto velkých rozebří ve své kronice. Píše, mezi tím hrozilo další povstání barbarů a Boleslav zabil svého bratra, Křesťana, a jak se tvrdí, velice zbožného muže. Konec citátu z Vědukinda. A máme možná další důvod bratrské politické rozebře k zahraniční politice Českého státu. Nájezdy barbarů. V té době velmi pustošivé nájezdy Maďarů, které bylo nutné porazit a nájezdy zamezit. A Václavovi se do války příliš nechtělo. A poslední fakt týkající se vraždy svatého Václava a Boleslava. Velmi brzy po smrti Václavově byl Boleslav schválen sněmem a usazen na kamenitní řecí Stolec a jeho ustanovení českým knížetem bylo podpořeno slavnostním šív v kostele svatého Jiří v Praze. Pokud by byli kmenoví stařešinové český kmenů přesvědčeni, že Boleslav je bratrovrah, skválili by ho jednomyslně jako svého knížete? Osobně se dovnímám, že nikoli. Podívejme si nyní na to, jakým by Boleslav první panovníkem. Je známo, že odmítal poddanství ve formě tributu a poslouchání příkazů ve formě, na kterou přistoupil Václav. O tom, jaký byl vztah Boleslova k Saskému králi, Jindřiku, prvnímu ptáčníkovi, nevíme nic. Je však na nejvíc pravděpodobné, že mu Boleslav, tak jak bylo tedy zvykem, hned po ustanovení knížetem českým, věrnost neslíbil. Navíc již roku 935 ranila Jindřicha, prvního ptáčníka, mrtvice a přestal komunikovat. V té době ho zastupoval jeho syn ota první. Jindřich, první ptáčník, se trápil až do 2. července roku 936, kdy zemřel. Ještě za době jeho života a zastupování jeho syna se proti saské nadvládě začaly bouřit kmeny luticů a obodritů. Tyto slovanské kmeny tež odmítali nadvládu východu Franské říše, tehdy se sídlem krále v Sasku. Jakmile se donesla zvěst o úmrtí krále Jindřicha I. ptáčníka, tyto kmeny povstaly. Ovšem opět se projevila slovanská povaha. Nepovstaly totiž všechny kmeny těchto jmen, kmenových svazků. Některé zůstaly sasům věrné. A právě toho využil kníže Boleslav I. A jak to vlastně bylo? Jeden ze sousedních kmenů byl formálně pozízen českému knížectví, nikoli sasům. A protože se mu podanství nelíbilo těm sasům, těm, těm, těm slovanům, přiklonili se kmenoví náčelníci k saskému novému králi Otovi I., doufaje, že se s pomocí krále podaří, si, podaří se jim zajistit nezávislost na českém knížectví. Oto první viděl příležitost, jak získat další slovanské území a žádost kmenu přijal. Boleslav se rozhodl pro vojenské tažení. Ota první okamžitě reagoval a poslal proti Boleslavovi hned dva proudy vojsk. Prvnímu proudu z, Messermur, a Hausegu velel Asik. Tak znělo jeho jméno, další přítom břídomek neznáme. Druhý proud byl složen z vojáku Durinska. Jenomže ten byl složen převážně ze zločinců, kteří byli na místo trestu vysláni k vojsku a k vojenské službě. Ostatně i v prvním proudu byli takovýto vojáci, tedy trestanci a zločinci. Voleslav reagoval podobně, i on své vojsko rozdělil na dva proudy. Proud z Durinska byl poražen a rozprášen. A vojáci, trestanci příliš bojechtivosti neprojevili a hned na začátku bitvy se rozprchli. Vidukind dokonce píše, že se ani do boje nezapojili a hned začali utíkat. Ovšem pravdou je, že Vidukind nikdy neměl do rád, jak mohl, tak se do nich navážel. Dušan Třestík se domnívá, že k bitvě došlo a Češi rozhodným způsobem zvítězili. Jinak tomu bylo s druhou částí saského vojska s mercerburským proudem. Z českého hlediska byl tento vojenský proud slabší. A měl v něm být i sám kníže Boleslav. České vojsko bylo poraženo, ale velká část uprchla včetně knížete. Obě části českého vojska se však spojili, na mercerburské voje zautočili a tentokrát je porazili. Po tomto vítězství se Boleslav teprve vydal k hradišti odbojného slovanského knížete a jeho hradiště srovnal se zemí. Tímto vítězstvím nad Sasy prakticky začala saská válka, která trvala až do roku 950. Podívejme se nyní, co o této bitvě, znamenající dlouhou válku, píše Vidukind. Cituji z jeho kroniky. Jelikož se Boleslav doslechl o saském vojsku a o tom, že sasové a durinkové proti němu tahnou odděleně, rozdělil také své druhy, protože byl velmi chytrý a rozhodl se, že se utká s každou karmá armádou zvlášť. Když Durinkové viděli, že nepřátelé neočekávaně vyrazili proti ním, vyhnuli se nebezpečí útěkem. Asi k sesasi a ostatními pomocnými sbory nikterak neváhal a vyřítil se proti nepřátelům. Větší část z nich přemohl zbraněmi, ostatní zahnal na útěk a vrátil se do tábora jako vítěz. Protože nevěděl o Boleslavově vojsku, které pronásledovalo Durinky, s dosaženým vítězstvím zacházel málo obezřetně. Když Boleslav viděl, že je naše vojsko rozstíleno, že jedni olupují zabité, druzí si léčí zranění a další schánějí píci pro koně, spojil své rozprchlé a vracející se vojsko. A řítil se zneádání proti těm, kteří si připadali po vítězství v bezpečí a nic takového neočekávali a veditele i s celým naším vojskem zničil, tedy Durinsk, ne, Saským. Poté zaměřil k hradu Supregula a při vrním útoku ho dobil. Místo zůstalo až do dnes opuštěné. Takto popisoval bitvu východofranský kronikář Vidukind a je jasné, že fandil e, zasum. Sasum. Místo hradu sousedního knížete není známé. Ovšem historici nejčastěji uvádějí hradiště Zabrušany nebo hradiště Chloumek u Mladé Boleslavy. Historik Michal Lutovský vyloučil na naprosto Zabrušany, jelikož bylo hradiště osídleno dle archeologických výzkumů ještě dlouho po roce 936. A další historik Vratislav Vaníček dodal, že zabrušeny jsou daleko od Prahy, takže by je nemohl Vydukint označit jako souseda Čech. Zabrušeny totiž ležely u dnešních teplic. Mimochodem obec se stejným jménem existuje dodnes. Ale on je spochybněn i chloumek, jakožto ono zničené hladiště. Podle autoru velkých dějin koruny české První část. Leží chloumek až příliš daleko od hranic Saska. A titíž autoři dodali, že ono hradiště leželo pravděpodobně v severozápadních Čechách. Jenomže pro hodnověrnost mění historiku příliš nesvědčí tato zmínka. Historik Michal Lukov, Lutovský ve své práce z roku 1998 uvedl, že chloumek nemohl být hradem sousedního knížete, ale ve své novější práci z roku 2006 však už tuto možnost připustil. Tak si vyberte. A aby toho ještě nebylo málo, tak historik, známý, uznávaný a mnohokrát v tomto cyklu mnou zmiňovaný Dušak Tře Dušan Třeštík uvedl možnost, že poražení onoho sousedního knížete se později odrazilo v pověsti o ludské válce, tudíž o ním sousedním knížetem byl bájný Vlastislav. Ale to se mi zdá až příliš přitažené za vlasy. Zůstaň pro, me, proto u toho, že kmen jiného knížete, jin, že kmen jméno knížete a jméno hradiště je nám v současnosti neznámé. Tímto vítězstvím Boleslava však začala dlouhá 14 válka se Saskem. V mezidobí jednotlivých setů se však neodáhrávala žádná významná akce. Maximálně šlo jen o drobné potičky v pohraničí. O ta první pak ale porazil slovanské kmeny mimo, mimo českého státu. Samozřejmě se jedná o tehdejší české knížectví na severu dnešních Čech, kam měl od té doby volný přístup až k hranicím českého knížectví. Mezi strany však mír rozhodně nepanoval, jelikož Vidukind k roku 946 uvádí, že Ota první držel zajaté Boleslavovi rukojmí. Válka skončila po 14 letech vítězstvím Oty prvního, který si díky tomu upevnil svou moc nad Čechami. Celé se to stalo tak, že Otovo vojsko zautočilo na nějaký hrad, který obléhalo a jehož velitel hradní posádky byl Boleslavův syn. Syn. A opět se odvolám na svědectví kronikáře Sasu Vidukinda. Ten píše, že při dalším obléhání zastavil však ota první boj, aby se jeho vojsko vyvarovalo tak oblíbenému rabování. Nejspíš se tak stalo proto, aby se neopakovala porážka z roku 936, kdy bylo jeho vojsko poraženo právě díky rabování. Boleslav se vydal svému synovi na pomoc, ale jakmile poznal obrovskou sílu otova vojska, s ním se naprosto nemohl měřit, raději se Otovi podal, aby také zachránil synův život. Ani v tomto případě se Boleslavovi nelze divit, jenomže ani Ota první se neodvážil Boleslovo vojsko napadnout, neboť i on se obával nezběrné bojovnosti a statečnosti českých slovanských bojovníků, se kterou se jeho žoldnéřské vojsko nemohlo rovnat. A tak došlo paradoxně k situaci, že obě vojska byla připravena k bitvě, ale ani jednomu z vládců a vojevůdců se do ní nechtělo. Zkrátka bál se jeden druhého. A tak oba rádi sáhli k mírovým jednáním. Dopadlo to tak, že Boleslav uchránil své knížeství, ale musel obnovit placení tributu do Saska. Konikář Dětmar z Merzerburku pak napsal, že Ota první zároveň pověřil svého bratra Jindřicha I. Bavorského dohledem nad Čechami. Jaký hrad Ota první tehdy obléval, také není, obléhal, také není jisté. Ze dne 16. července 1950 pochází listina týkající se kláštera svatého Jimrama, která byla sepsána v Čechách v podhradí Nového hradu. Historik Jiří Sláma se domnívá, že tímto novým hradem by mohl být Nimburg. Toto však vyvrátil Michal Lutovský, který získal listinu, ze které vyplývá, že k založení Nimburgu došlo až později, ale o tom, kde se zřejmě poddanství, či spíše lení knížectví, obnovilo. A jak to bylo dál s koncem této dlouhé války, ale i do, o dalších činech Boleslava I. si opět povíme až za týden. A já jsem přesvědčen o tom, že to bude opět velmi zajímavé.